Tohle ti mě zautočí. Ty si tady hodně. Jirko, jdete na ohňostroj s Hančou? Radši ne. Jo, pojď, natočíme scénu s rachitlama. Splašil se ti počítač. Počítač se ti splašil. Řekl se. Splašil se ti počítač. Jirko. Splašil se ti počítač. Co ti je? Dobře, půjde tam zavřít. Počkej. Čau. Čest. Kdybychom se neviděli, tak... Hlavně štěstí, bo na Titaniku byli úplně všichni zdraví, more. Štěstí, jo? Přijďte do města potom, pokud. Tady ano. Čau. Čest.